televizní show Vesničan roku, pane. Tak je pokazíte vesnice. Uherské Hradiště. Vatikánský průkaz, mi prosím. A je v prdeli, vidíte? Ale náš tajný špion říkal, že jste z Uherského ostrohu. A Uherský ostroh, to je ta děura mezi Veselým a čím? Počká. Já myslím, že Kunovice, ale počká. To je Ostrožské od Vousí. Hradiště se počítá do Mesíc, cože? Ale mluvíme, pane, o Uherském ostrohu. Já vím, že Ostrožané jsou známí svou zmateností. Jejich vesnický zvyk je běh z matkařů. Běhají od vesnicí do... Natoč mi oko. A nevíkám, víte, pane Vašku. Jde to vidět? Natočíme paní Filčovou, která běhá. Co tak víte, jak je? Ano. Vítej v naší talk show fotbalista roku. Nějaké tvé úspěchy? Tady jsem dokázal nechat vysvětlí dokonce 3 týdny v kuse. Kajo, co nám řekneš? Co tvoje oblíbená lékařka Mudr Melichárková? To už tam není. Je pořád skvělou expertkou, navštěvuješ i stále po její ukončení kariéry. Bez komentářů, ano. Petře? Prosím, jdeme do klubu, nebo kam jdem? Tvoje máma půjde do klubu. Tvůj život půjde do klubu. Richarde! Julino! Co ty dveře od auta? Je už její horko, vidíte, že se jí navaluje normálně. Zatleskej si a půjdeš opi- tam. Naše opička, vole. Pána. Tuča. Dva. Ale, ale, naše hvězda. Ostrožská, vole. Ty říkám, to ale píču. Co, vole? Ej, ty debile, vole. Tak je zoomy. Jak papa, a dívej, jak papa. Deta, jo. Vesničan, vole. Tak, chceš výkojit, dívej. Ej, příště by to chtěl. Co děláš? Co děláš? Vole, na co si hraješ? To je zrubušen, bo. Tady je veselo. No comment, no comment. Po tvoji mámu. Co? Jako oběť, jako oběť. Nevidíš, vole. A dívej, jak to pěkně zoomuje. Zavolej Jouda. Hej! Veď generál, dívej. Dívej, jak šťastně... Prosím. Dívej, jak šťastně do práce. S úsměvem vždy do práce. No. Ježíš, Petře. Poledník. Maroďák, další takový. Největší kalička, hrdý noťas, no. Hej, já tě zažaluju. A co to porno? Zažaluju tě. Jo. My jsme tě viděli v tom pornu, řekni co. Tě zažaluju, nese. Já tě zažaluju, Petě. Mám autorská práva na svoje spodní právo. No tak, my jsi moc krásný zadek. Peťo, proč mi točíš nohy? Peco? Aby ti natočil nic jiné. Peco, natočíš mi kozy, že ne? Peco! Tvoje kozy jsou mi uprdele. Tak to... A nám se to podařilo odchytit soutěžící z druhé skupiny, takže my se vás chceme zeptat... Ne. Prosím vás, ne. Paní. My se vás chceme zeptat... Nesmíte se, nestýjte se. My se vás chceme zeptat, co jste dělali v druhé skupině? V druhé skupině jsme hráli volejbal. Volejbal jste hráli. Trénovali jsme údery, chyty. Ano.
Já nevím. Bagry. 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 Ano, ale já jsem necvičila. Ano, ale paní necvičila. A máme tu další účastníky z druhé skupiny, co jste dělal vy, pane? Mladý pane, omlouvám se. Malý pane. Mladý. To jsi posral. Mladý pane, mladý. Mladý, mladý. Mladý. Já jsem krásný dělal si s Peťou Janošem. Jsme si krásně užili. A s panem Johaníkem. To bylo krásné. Tak jo. Tak děkujeme. A pak tu máme poslední soutěžící, která jí každý den jogurt. Prosím vás, proč to děláte? To je tajné. Víš, kdybych to řekla takhle do kamery, jak to dělali všichni a to nechceme, víš. Mm-hmm. Takže vy jíte jogurt čistě pro vlastní potřebu? Jo. Není v tom něco víc, nějaká sázka ne. nebo nějaké? Ne. Je to dobrovolné, dělám to dobrovolně. Děláte to pro své zdraví, jo? Jo. A myslíte, že to má z lékařského hlediska nějaké pozitivní účinky? Určitě budu mít silné a velké kosti, víš, víte, vápník a tak. Tak jestli se jedná jenom o kosti, tak to máme, držíme palce. My se právě nacházíme na neuvěřitelném místě v zákulisí Superstar. Ano. A největší hvězda, která má teď dohrála teď fotbal, ale ještě nevíme, za jak dlouho přijde. Nevíme. Tudíž nevíme. Vyčkáváme vůbec my. Nic, vole, nic. Nic nevíme, nic. Nic, ale, prostě absolutně. Ale čekáme. Ale největší cenzura, tyva, my nemůžeme nic, prostě my vyjdeme ven a hned prostě bodyguard říká ne, počkejte, tady Štěpán za půl dojde. Takže my čekáme na tu největší flow a na tu naši hvězdu a my se zatím loučíme s vámi. Ahoj Štěpo. Ty vole, Štěpán dojde. Aha.